Dovolte mi, aby jsme vám předvedli náš projekt o globálním oteplování. Já jsem Pavel Křivý, vedle mě stojí Jiří Augustin. Obali jsme 2BH. Tento projekt jsme si vybrali, protože jsme si chtěli vybrat a dozvědět se více o globálním oteplování a jeho příčinách a dopadech jak na lidstvo, tak i pro Zemi. Dále bychom také chtěli poděkovat Kaničkelce Pavlíně Krenkoje za pomoc při hledání zdrojů a přípravě projektu. Takže na úvod našeho projektu bychom vám chtěli říct, co je globální oteplování, pak jako jeho dopady na člověka i na zvířata. A nakonec bychom si řekli něco v té anketě a nějaké ty otázky od publika. Globální oteplování. Globální oteplování je termín popisující nárůst průměrné teploty zemské atmosféry a oceánu. Nejčastěji změny podnebí však způsobuje člověk sám. Průměrná teplota povrchu Země se zvedla o 0,6 Celsius během 19. století. Existuje několik teorií, které vysvětlují toto zvýšení teploty. Někteří vědci si myslí, že oteplování je výsledkem zvyšování skleníkového efektu, způsobeného člověkem. Jiní si myslí, že změny jsou způsobené množstvím tepla od Slunce a dalšími přirozenými příčinami. Je si mnoho vědců, kteří si myslí, že oteplování je způsobené lidskou aktivitou. Klimatické modely dokazují, že teploty se pravděpodobně budou zvětšovat o 1,4 až 5,8 Celsius mezi lety 1990 až 1980 a 2100. Hodně nejistoty v tomto zvýšení vyplývá, zda budeme znát budoucí CO2 emise. Klimatické studie předpovídají, že jestliže úroveň skleníkových plynů a sluneční aktivity zůstane konstantní, globální teploty se zvětší o 0,5 Celsius v příštích 100 letech. Tak já vám vysvětlím, co to je schéma skleníkového efektu. To, že vlastně zář, která jde ze směru od Slunce, dopadá na Zem a přes plyny, jako je metan, jsou na Zemi a vlastně odražené Slunce, které se ozemě většinou odráží, tak se neodráží přes ty plyny zpátky a tím se vlastně planeta ohřívá. No, takže příčiny globálního oteplování. Příčiny jsou zaviněny lidskou aktivitou i sluneční aktivitou. Sluneční aktivita jsou ty vulkanické výbuchy na Slunci. Zvyšování obsahu oxidu a metanu v atmosféře. Klimatický systém se mění přírodními a vnitřními procesy na povrchu planety. Skleníkové plyny, jako je metan, způsobuje skleníkový efekt. A vlastně před 10 000 lety bylo v téhle místě, kde žijeme, o 30 stupňů menší teplota než je teď. Takže vlastně bychom tady ani skoro nemohli žít, protože v zimě by tady bylo minus 50. A díky tomu skleníkovému efektu tady jsme, tady se ohřívá planetu, ale bez něj jsme taky nežili. Takže je to tady pro lidstvo. Zvedání hladiny moře. Hledání hladiny moře je jistě velký problém pro nemalou část populace. Musíme říci, že nejvíce ohrožení jsou obyvatelé ostrovů, kteří mohou v průběhu desítek let přijít o svá bydliště. Tyto důsledky však jsou u ostrovních států, například Kiribati. Těchto států je však velice málo. Největší katastrofu můžeme opakovat v oblasti Bangladáše, kde se velmi velká část území hustě obývanými oblastmi téměř každoročně potýká s povodněmi. Těžko totiž bez pomocí jiných států je možné v této oblasti provádět podobné důmyslné konstrukce, které můžeme vidět v Nizozemí. Jinak to zajímavost, představte si, že před 180 000 lety na konci poslední doby ledové byla hladina moře asi o 100 metrů před nynějším stavem, ale ledovců, které mohou dostávat, máme stále ještě dost. Řekovský proud, zemědělské dopady. Voda je jedním z nejcennějších zdrojů planety. Proto je důležité, abychom jejím využití co nejvíce spolupracovali. Počet obyvatel Země roste a s tím spotřeba vody. Klimatické změny naproti tomu způsobily, že zásob vody znovu rychle než světa ubývá. Ledovce se zmenšují, srážky jsou méně předvídatelné a záplavy je sucha stále extrémnější. Dnes už je na 40% populace povodní. Máme
ještě za zemědělským, nejvíce stížená bude subsaharská Afrika a Jižní Asie. Vlády by měly podle vědců investovat do výzkumu, zavlažování a budování polních cest, díky kterým drobní farmáři z nás dopraví své výrobky na trh. Potravinářská krize, vlastně potravinářů. Potravinová krize způsobená globální oteplování, kdy za 20 let měla postihnout nejen oblasti tropů a subtropů v Africe, ale i Evropu a Ameriku. V současné době v Africe varují téměř 100 milionů obyvatel. Sucho s tím spojený nedostatek potravin má podle vědců kvůli klimatickým změnám příští letech ještě zesílí. Nejohroženějšími oblastmi jsou země kolem rovníků. Podle OSN by tu teploty měly stoupnout do roku 2100 více než o 3 stupně. My máme lidské zdraví. Globální oteplování může přispět k lepším podmínkám pro různé epidemie až pandemii infekčních nemocí, jako je například malárie. Profesor Jaroslav Tatrnoška také zveřejnil ve svých publikacích odhad, že pokud by teplota vzrostla o 3 stupně Celsia, to roste i zemní souše potenciálně ohrožené malárie z 25 na 60%. Takže dopady na přírodu a jiné ekosystémy. Zvyšování teploty planety přinutí hodně živočichů před přestěhování do vyšších výšek, kde je chladněji. Ale mnoho živočichů už to nestíhá, protože to oteplování je hodně rychlé. A hodně rychle vymizí ty zvířata, když to nestíhnou. Vědci vypočítali, že přirozené prostředí jednotlivých druhů se na sever dosáhne během 0,42 km za rok. Takže zvířata za rok se musí přestěhovat 0,42 km víc na sever, jinak umřou. A problémy jsou ještě v tom, že lidi vlastně kácí jeho lesy a tak dále, takže ničí to prostředí, v kterém ty zvířata mohly žít. A proto lidi někteří, kteří jsou ti ochránci přírody, udělali ty rezervace pro ty zvířata, kde jsou vlastně ty zvířata na pokraji vyhynutí, kde tam jsou těch rezervací daný, aby prostě nevyhynuli. A tam vlastně nehrozí to bezpečí. Dále máme anketuce, kde jsme položili 49 žákům této školy. Máme otázku, jestli ví, co je to globální oteplování. Na to nám odpovězilo 85%, že ano. Dále, jestli si myslí, že člověk způsobuje globální oteplování. To nám dá 82%, že ano. A dále třetí otázka, jestli každý z nás může globální oteplování ovlivnit, tak to 80%, že ano. Většinou byly otázky ano, ne, na se na ně odpovědělo. A někteří se to zeptali, tak nám dali informace, které by se mohli použít. Většinou byly ne ani nečitelné. Takže tohle video o tom hlavním oteplování, kde jsi se největší zázrak ve vesmíru se na Zemi objevil před 4 miliardami let. My lidé jsme však spatřili světlo světa před pouhými 200 000 lety. Přesto se nám podařilo narušit rovnováhu, která je pro život nezbytná. Do konce tohoto století vyčerpáme zemi a vytěžíme skoro všechny nerosty. Zamyslíme-li se nad tím, co nám zbývá, pomůže nám to přijmout se ctí novou výzvu. To, co vidíte, není jenom krajina. Je to krásná tvář naší planety Země. Takže to je konec našeho výstupního projektu a s tímhle bychom se vám rádi rozloučili.